Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si hrajeme PUBG. Já už jsem to hrál předem, protože jsem nevěděl... co budeme hrát. Nevěděl jsem pořádně, jak se to hraje. Ale má se to hrát podobně jako Fortnite. Jo a dejte mi samozřejmě odběr, like, follow na Instagram a goldmantunda. Hraju tento, já nemůžu hrát to počítači, už jsem chtěl točit na počítači. No, už se to laglo. Co to zase laglo na počítači, jakože někdo jsem do počítače hacknul a já za chvíličku budu točit s Matesem, jestli se na něj vzpomínáte. Někdo, trochu, možná. Teďka si to bude chvíli načítat i sama. A už mám koupený trik. A můžeme jít nahoru. Tak jo, tohle. Sám jsem se nedostal přímě. Ani nevím, jestli ta lokace tam vůbec je. Jestli to není jenom na parádu. Jopka, tyjo. Já bych ho asi sežral spíš než házet po těch kokotích. A ban, buf. Dostala do mě ban na Redditu. Jo, ano, vy mě můžete vidět na Redditu, nejste. To vy mě můžete vidět na tom... TikToku. Ale tohle mám strašně rád. Doufám, že ho někdo tam přibarví na růžu. Mhm. Co to by mělo znamenat? Napište mi to do popisku. Nebo co jsem znamenat, tím uměl. To lagu? Ne. To je tomto velkýho, tam bývají dobrý zbraně. Já spíš sem. No. A padám. To jsem nedal já, to jsem neudělal já, to jsem. Tak jo, super. Děkuju na ty hovna. Na hovno tam, kdyby tam bylo aspoň to hovno. Ano. Bago a granát. Ne, já nechci granát, ten zneužiju později. Tady někdo prostě poházel granáty po zemi. Takej, no. No. Se bojím to někam dát, protože já potřebuji vidět úplně všechno. Tohleto. Já mám prostěčí mikrofon, a k tomhle ne, takže to se bude blbě slyšet. Uze super, beru, všechno beru. Chopu, kdo by něco takhle dobrýho. Necháme ho takhle ležet. Necháme ho sejet. A co potom máme tady? Super. Brokovnice mi naprd. Brokovnici vyhodím. Jako já mám docela rád brokovnici, ale já ji nepotřebuji. Je super, co jsem to vzal? Já to nevzal, ale mám. A už to zase mám, to je tak random hra tohle. Dáme tohle nám asi sem, nebo já nevím, kam to patří. Sem?
jsem. Tak jdem dál. Jdeme dál. Už se dělá to? Jo, tak tam jsem takhle směrovku. Směrovanicu. Dobrý. Ale teďka radši nebudu mít nic. Tak moc hráčů to teda nehraje. No docela jo, na to, že to je docela stará hra taky. Fortnite pro tenhle mobil není, já mám ten... Nevím, jak se jmenuje, to je... Já jsem to zapomněl, buď to Lenovo, nebo... Já nevím, prostě to na tomhle nejde hrát. Jo, tak jo. Energii si nechám, ta se vždycky hodí, energie se vždy hodí. Co to? Já jsem se, ale to byl hodně divný lak. Jo, tak jdem dál. Ten běží tak, jak má, jak nemá ty kalhoty, čumte. Když bych našel auto a propojím se s kamošem v dalším videu. A doufám, že jestli mu půjde založit účet. Tím skákaním takhle z kopců, si takhle ušetříte to. Dostala dost práce. Za 2 minuty, myslím. Budou, tady to vidíte, tady u toho, nefoukám to ukážitím. U tohohle toho, on to ukazuje, za jak dlouho se bude dělat ta zóna, ta modrá zóna. Když to má si připraven, ne, já nechci, jsem ho chtěl mít připraven. Jo, a tohle je červený, vidíte to? Tak to je na to, aby tam, no když v tom jste, takže po vás střílejí rakety, jako to je právě, že on tam střílejí teďka, ale... Sousedí hrvou, no to je zvuk. To vám vystřihnu možná. Já nevím, jak se vystřihává zvuk. Vím, jak se vystřihává normální video, ale u minulýho jsem to prostřihal fakt blbě, protože na to mělo... Měl porouchanou aplikaci u toho Robloxu. Hodně se to posralo. Tak sem, koč. Ten hodně debilně skáče. Ten běží jako ran. Se si mu dám energii. Let's go! Co to bylo? Aha, já si musím vypnout vysílačku, tak. Jdeme. Jsem zvyklý u Fortniteu, že se mi rozbalí padák. Jdeme mě, když tak odskočím. Tu dál. A to nebylo po mně. Tak dolů jdeme dolů. No pojď si, máš horší pistolku. Čau. Tak jsem ho sejmul. Oni vůbec neumějí využívat ty pistolety. Se vyhodím, dám se radši M16, super. Jsem v pohodě. Musím tohle beru. Počkej, jak vypadám. Ne! Tohle. A, docela dobrý. Není to zase tak nic úplně. No, tohle to. Dobře, vypnu. To kupčák běžel jak flash, ty.
tu mamy? Ciebie energiczki. Toki. Pinki. To nieco jako speed w Minecraftu, bo ja nie wiem. Ja sobie szpatnie. Hele, hele, co pak to czuło, że mamy? Siebie zona. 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 To ten medal. Tak můžeme jít dál. Tady to je. Zkusíme, příště zkusíme granát. Jo, proč jsem hodil? To je to bouchlo, nechápu. Fakt potřebuji auto. Všichni jsou ještě... Alou se přibli... Hele, jestli trojka nemá náhodou auto. What? Nerozumím. Auto. Jo, jdeme k autu. Toho doufám, že není spálený, v času spálený, ale ne, to nebude. Super, pojedeme v autě. To je super auto. Ne, neříkej, že spálený. Ohoho, to je super. Jsme v tom rádio. No jo, to je dobrý, on je v tom rádio. No dobrý, já to můžu jít takhle změnit, to je fakt dobrý. Takovýhle auto mám strašně rád. Co je to break? Jo, to je takhle na brzdas. Já nepotřebuju. Poskočte mi, ne, to mi ubralo takhle, když... To není, jo, je po něm. Aha, to je airdrop a select, co to je? A teď kam se můžu vlečit? Jako abych se léčil rychle, abych si to, jako pomalej, abych si to zavázal, všechno by bylo hned v pohodě. Jak to vypadá, když se léčí v tomhle ve Fortniteu, to vypadá divně. Jako ve Fortniteu. Neříkej, že budu muset všechny tyhle ty prášky. No hele, kdo pak tam má auto? Musím být připravený, protože to... Ale to má zlý plný. No, jsou dva, aha. Tak. Co to bylo? Zasmyk divný.
Jo, a já budu potřebovat palivo. What? Já nevím, co to má být. Friends, friends, prosím, friends. Friends. Odhodím granát, nebojte se, vemte si to, klidně si to vemte, ale nechte mě, díky, já vám nic. Nebo tak, když tak moc chcete. Chytej. Ty jo, dobře. Ale mám po autě, ne? Co? Bylo hodně komický. Ale po ní jedný. Oh. Ne. Karma ne. Tak aspoň nemají to zemní dáreček. Schovat, schovat, schovat. Ulečte mě, já už vás nechám být. Tak mě zabijte zase. Oni to vláčí. Tak to já jsem debil. To já jsem ale hajzl. Děkuju. Tak takhle se potvrzuje přátelství. Je, to jsou hodný. Oni jako by věděli, že točím video. Jim taky dejte odběry, když nevíme, jestli vůbec má YouTube. To jsou hodný, fakt byli hodný, že mi pomohli. Já už je za to nechám. No možná tamhle v tom budou nějaké lékarničky. Ty, ale byli fakt hodný, že mi pomohli. Jsem si vzal něco lepšího, jako ty brýle, doufám. Maho jako tyč. Maho jako tyč. To je v Simsnech. Určitě se koukněte na Sims. Pusťte mě tam. Tak. Sorry, že já to tolik neobkecávám, jako v ostatní youtubery. Ale já jsem... No dobrý, ta honička aut. Točkej. Koho tu máme dál? Co to je za vola? On vystřelí dva náboje. Začne přep. Já on tak v zóně byl. Hele, ale já nevím, jaký je se mnou, že? On si mě určitě pamatuje, ale já ne, já jsem kripl na tohle, já jsem kriplin. Třeba... Jsem, já nevím. Asi. Dobrá zbraň. Ale nechápu pořádně, co mám. Nebo tak já k němu dojedu, aby měl. Tak, dojedu k němu. Už točíme dlouho. 19. 19 minut. Bylo to hezký. Tak vlesem, vlesem. Snipuj, ne? Máš dobrý zbraně taky. A já. Já jdu blbě úplně. Jsem to ale debil.
Nebo si to sem tak laťkujem. Já totiž potřebuji furt navigaci a bez navigace jsem úplně debil. A tam zastavíme a budeme, uděláme si a rozbijeme tabu, jestli se to ještě říká, jestli ne, tak sorry, menc. Ban. Tak. Nehoní nás někdo. To je úplně, tohle video pojmenuju honička aut, nebo tak něco. To je úplně epický tohle. A oni vědí, kde mám cíl. To vědí, šmejdi. To je ten týpek, jak se tam prostě stojí. No, jo. Tak jo. Hele, airdrop. Tamhle bude airdrop. Pojedem za airdrop. To je airdrop. Nechci dopředně. No, ono tam hraje rádio. Zkusím na to. Tak, co? Slyšíte mě někdo? Slyšíte? Zkusím něco říct anglicky. I'm the Czech Republic. Tak, jdeme. Tak, můžeme jet. Jdeme. No hraje rádio, to je dobrý, ale je to promakaný, že tady je i rádio. Jo, ta trojka. Jo, on, ten blbeček šel za airdropem, tyjo. Jsem au. Co je tohle? Magun jsem vzal nějaký. Nevím, čemu je to magun, jo, nevím. Židlo už mě neudrží dlouho, já nevím, k čemu to je. Já potřebuji hlavně tu léčicku. Tak u mě to léčí tenhle blbec. Ne, není to. Není to, ne. To tak jo. Co to bylo? Co to, odkud to je? A po něm. Tak tohle mi neustalo. Super. To mě zachránil. To se on. Ale já v týdle hře docela plavu. Tak já si vlezu za volem. To jediný umím řídit. To mi docela jde. A kurník jsme za hranicí. To rádio prostě klídek. Rádio si zapnu. Ban. Dostal jsem ban. Nebudu říkat od koho, reklamu nemám rád. Jako na sebe mám, samozřejmě jsem. Myslím jenom na sebe, protože mám rád vás. Mí diváky. Chcete ty videa stříhat, tyhle ty keci, nebo ne? Já pivo. Co to bylo? A, jako samozřejmě z žívačky. Já jsem s tím, že jsem už v pohodě. Až na životy těch mám hodně málo. Tak zastav a skočíme si pro korníčku. Já jsem to řekl v Německu, korníčku. Pravý Němec. Ne, nestřelej pro mě, to je dobrý. Jo, to je ten, co mi zachrání. Opak to tu mám. Tak já nevím, jako co vzal. Airdrop a tam moc není lékarničky. To jsou lékarničky v airdropu.
že jako třeba, kdyby vyhazoval lékarničky, třeba jo. Tohle ne, to je energy drink, to je. Co to je? To je kůštěný hovno. Kurník. Super, lékarnička. 5 léka. Je, já se mám, vy jste na mě hodný. Na každý like? Já jednou umřu, takže dejte hodně lajku a nikrát nekecám. No, vyberte si. Chcete za každý like, abych já někoho zabil, nebo za každý like, abych umřel? Pozor, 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 pozor. Jdem hrát Kill Arena. Aren, teda. Když to tak, ne, tu poslední si nechám. Rád, počkej. Ne, ne, prosím, nestřílej. Se to přibližuje. Ne, prosím, ne. Jdu si. Odpočinu do vody, prostě lázně teďka, nevím, spinkat. No, abych se rád zdřívnul, je to celá nějak 8 hodin. Tak já jsem uprostřed, můžu snajperovat, snajperovat. Tohle snajperka je lepší než tamta, ale to nikomu neříkejte. Já super lepší snajperka. No. Jako jestli teďka o mě všichni nevědí, tak jsou pěkný. Let's go! Tak jo, tak jo, tak let's go. Jo, to je ten kámoš, mi řekl let's go, víš. Jak se jmenuje? Tohle není on. Ale myslím, že mě, že jednička je taky kámoš. Let's go! Tak já tam taky let's go. Hele, airdrop! Tyhle keci nenávidím, když to hraju sám, jako... Taky to hraju sám, ale... Třeba ne na video, chápeš? Jo, takhle. Jo, ha, to je dobrý. What? Tak není po mně, ne. Jo, to jsem vyhrál! Už to chápu. Jo, ne, nevyhrál. Už je poslední. Jo. Vyhrál se. Tak tohle bude všechno pro tohle video. Dejte mi odběr, like, follow. Všechno bude v popisku. Jo, na follow třeba. I na Facebook. Tak čau. Tak to čau ještě tak.